Od roku 2020 má Katedra českého jazyka nově akreditovány všechny své studijní programy. Didaktické principy se prolínají celým studijním programem. To znamená, že nejsou soustředěny jenom do navazujících studijních programů, ale studenti se seznámí nebo seznamují průběžně s otázkami oborově didaktickými, odborně didaktickými, s otázkami praxe už v bakalářských stupních, už v bakalářském studijním programu. Jedná se tedy vlastně o kontinuální vzdělávací proces směřující k získání kvalifikace učitele českého jazyka. V žádném případě ale nezanedbáváme vlastní odbornost. Na katedře se snažíme o to, abychom vychovávali absolventy, kteří ovládnou svůj obor, ovládnou ho v tom smyslu, že mu budou dobře rozumět, protože pouze ten student, pouze ten absolvent, který dobře pochopí svůj obor, se může stát také dobrým učitelem a může zvládnout potom didaktickou aplikaci toho svého studovaného oboru. Na katedře českého jazyka a literatury se snažíme o to, aby naši studenti získali co nejvíc příležitostí k propojování vzdělávací teorie s praxí. V didaktických seminářích analyzují videozáznamy všech 3 složek předmětu český jazyk a literatura. Učí se tak reflektovat různé výukové situace. V didaktických seminářích jsou studenti vedeni k tomu, aby dokázali identifikovat silné a slabé stránky konkrétních vyučovacích metod a aby dokázali zdůvodnit efektivitu vlastních návrhů vyučovacích metod. Jako součást seminářů disciplíny didaktika českého jazyka pro střední školy jsme zavedli mikrovyučování, to jest simulované školní situace, v nichž studenti zaujímají roli učitele a učí své spolužáky v semináři. Analýzy mikrovyučování jsou pak příležitostí k rozvoji schopnosti studentů analyzovat vlastní činnost a prezentovat své pojetí práce. Studenti si připravují tandemové mikrovýstupy v rozsahu 15 minut, jsou pořizovány jejich videozáznamy a na základě následné analýzy videozáznamu pak probíhá velmi důkladná sebereflexe a reflexe. Ta je prováděna z několika hledisek, a to z hlediska odborné správnosti, z hlediska psychodidaktického i z hlediska komunikačního a řídícího a organizačního. V současné době zkoušíme novou simulační metodu, takzvanou virtuální třídu. Je to trenažer ve virtuální realitě, který umožňuje simulovat situace, ke kterým dochází při výuce ve škole. Student v roli vyučujícího si nasadí 3D brýle, vezme si do ruky speciální ovladače a ocitne se ve virtuálním modelu školní třídy. V jejich lavicích sedí několik žáků, s nimi učitel vede dialog, žáci na něj reagují, hlásí se, povídají si mezi sebou. Ve třídě je také virtuální tabule. Student s 3D brýlemi stojí za projekčním plátnem, v druhé části třídy sledují jeho výkon spolužáci a oborový didaktik. Ten ovládá chování žáků ve virtuální třídě pomocí počítače, může hrát roli jednotlivých žáků sám, nebo mohou v roli žáků vystupovat i ostatní studenti. Bezprostředně po každém výstupu následuje sebereflexe studenta v roli vyučujícího i reflexe ostatních studentů a oborového didaktika.